abych věděl, co se děje doma, čtu každé ráno Kejduš noviny. A dnes tam stálo. Martina se mi vdala. Petr už se mnou taky nebude chtít hrát. Budou mít dítě, potom druhé. A nakonec si postaví celý tým. A co já? Já o tom budu číst v Kejduš novinách. Tak co? Taky si je koupíte?